Tiše! Akce! Dobrý den, pane učiteli. Já vás rád vidím. My jsme tady skoro všichni z vaší třídy. Kluci! Ještě jednou. A všichni kluci z vaší třídy. Čtyři slova. A akce! Dobrý den, pane učiteli. Já vás rád vidím. My jsme tady skoro všichni z vaší třídy, kluci. Ještě jednou! Všichni kluci z vaší třídy! A... akce! Počkej! Akce! Dobrý den, pane učiteli. Já vás rád vidím. My jsme tady skoro všichni z vaší kluci z vaší třídy. Bylo to na všichni kluci z vaší třídy. Čuku. Všichni kluci z vaší třídy. Ale to už se ten b**l naučil. A kamera. To já mám říct jakoby všichni kluci z vaší třídy. A no! To, já... no! Ale ve to já vás rád vidím. Ty vole, Míšo, prosím, nemaťte ho! A akce! Dobrý den, pane učiteli. My jsme tady skoro všichni z vaší třídy, kluci. Ještě jednou! To jsou ty plody vašeho učení, Tomáši. Všichni kluci z vaší třídy, kdo tě ve škole učil, že si nezapamatuješ čtyři slova? A... všichni kluci z vaší třídy. Akce! Dobrý den, pane učiteli. My jsme tady všichni kluci z vaší třídy. Kam jdeš? Ještě jednou. Super, ty jsi šikulný košiček po 70. Ještě jednou a... jo, dobrý, teď to trochu zahraj. Teď se soustředil na text, teď na herectví, jo? To si zvládnou dvě věci. Pojďme. A... akce! Dobrý den, pane učiteli. My jsme tady všichni kluci z vaší třídy. Prosím tě, tam nemůžeš, protože nebudeš s panem Mirákem vidět, víš? Kudy jsi šel předtím, že jsi tam vždycky byl? No, tak musíš si to... takže tudy, Pavle, koukni na mě. My jsme tady skoro všichni kluci z vaší třídy. Tady, jo? Tady, jo. Tady ti udělám značku. Tady budeš. Pojďme. A... akce! Dobrý den, pane učiteli. My jsme tady skoro všichni kluci z vaší třídy. Ty pičo, prosím vás, zatleskejte mu. Wow.